Příjemné začínající odpoledne. Možná už víte, že Radio Impuls vyhlásilo měsíc politického příměří, v rámci kterého zpovídáme přísně nepoliticky předsedy parlamentních politických stran. V duchu hlavní myšlenky zapomeňme na hádky a pokusme se spolu mluvit jako přátelé, anebo aspoň normální lidé. Dnes kvůli časové zaneprásněnosti hosta budeme o hodinu později zpovídat premiéra a předsedu hnutí ANO Andreje Babiše. Příjemné začínající odpoledne. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem vás pozorovala u zpráv. S vámi to cukalo teda. Ne, tak mě to baví, jsem se něco dozvěděl. Pane premiére, kdy jste naposledy šel na nepolitický rozhovor? No tak to ani nepamatuju. Tak ale občas jsou takové ty lifestyleové rozhovory. Když jste naposledy prožil den bez toho, abyste pomyslel na politiku? No, to si už nepamatuju. Víte, když jsme spolu dělali první rozhovor, já vám ho připomenu. Před 6 lety, to bylo na Chodově, v tom vašem sídle strany, vy jste si objednal tatarský biftek, jo? A číšnice vám přinesla takové dvě malé kuličky. Vy jste se na ní podíval a zeptal jste se, prosím vás, to je co, dětská porcia? Tehdy jste ještě víc mluvil slovensky, jo? A ona použila snad nejhloupější výmluvu, jakou jsem kdy slyšela, a řekla, to je jenom jiný tvar. Načež vy jste řekl, tak mi ty jiné tvary přinesli hned dva. Jíte tatarák? Já tatarák miluju a teďka chodím do strahovského pivovaru, kde jsem teďka i hostil estonského premiéra a i slovenského premiéra a mají tam super naše speciality a tatarák je výtečný. Pane premiére, jaký jste člověk mimo politiku? V poslední době z vás člověk z televize má dojem, že jste věčně takový nějaký podrážděný. Jste takový normálně? Podrážděný? Ne, já jsem celkem normální. Já si myslím, že se chovám normálně. Jsem takový jednoduchý. Jako bývalý introvert, který bohužel udělal tu chybu, že šel do politiky a teďka vlastně musí mediálně vystupovat, co není moje parketa. Já jsem vždycky byl ten člověk, co rozhodoval, mluvil krátce a teďka jsem se musel změnit. No. Jste zábavný a vtipný? To nevím. Kdysi asi jsem byl, ale teďka asi ne. No. Tak ten rok pro mě je jako velice těžký. Takže poslechněme si, co si o vás myslí několik náhodně oslovených chodců. Určitě. Ten mě rozesmívá skoro každý den. No, to myslím, že mě rozesmívá docela často. Ne. Rozesmívá mě tím, co říkám. A myslím si, že spíš ne. Jednoznačně. Tak víte, že jsem zábavný, jsem nevěděl, no. Tak jako, to je dobře, že se národ baví. No, pobavte nás něčím, co, nad čím se vy bavíte? No, já se bavím nad těmi obrázky, nebo jak to mám jako říct, ty koláže Tomáše Břínka, který se dělá srandu. Přímo. No a mě to strašně baví, takže teďka dneska mi posílali takovou nějakou koláž, kde mluvím s mojí dcerou, která studuje ve Španělsku a že se jí ptám, Vivien, co by si chtěla na Vánoce? A ona říká, no tati, hlavně mi nekupuj žádný zájezd. No. Takže to je to poslední. Já jsem také slyšela jeden fork. Chcete ho slyšet? No určitě. No, Faltinka se ptají novináři, krokodýl létá? On povídá, ne, neletá. Opravdu neléta? No ne, vůbec. Ale Babiš říká, že trochu léta. No tak možná trochu léta. No tak to je. Tak ale to tak vůbec není. To je taková ta pověst o mně, že já údajně všechno rozhoduji, ale pravda to není. No. Politici si v tomto pořadu předávají dárky. Včera tady byl předseda Starostů a nezávislých Petr Gazdík a přinesl vám dárek s tímto vysvětlením. Já jsem mu přinesl slaninu. Skutečně od skvělého řezníka, od nás Uherského Brodu. Poctivou slaninu z moravského Slovácka, ať jednou jí skutečně dobré uzeniny. Co vy na to? No jo, tak je to takový. Jako já teda ty žádné firmy už nemám, ale já doporučuji panu poslanci, aby si koupil vídeňské párky z Kostelce. Ty mají obsah masa, myslím, že 92% a šunka taky má přes 90%, takže ono to funguje podle toho, jak si to ten řetězec objedná, tak to má, takže chápu to, jako beru to, no já to vepřové jako moc nejím, já jsem spíš na to hovězí a na kuře, ale děkuji moc, jako je to pěkný. Teď si zahrajeme, ale předtím se vás ještě zeptám, jakou hudbu máte rád. Vy jste byl v mládí v Bratislavě rocker.
Tak je pravda, že když jsem dělal diskotéky a tak to šlo s věkem, tak já jsem přešel od Deep Purple, Uriah Heep, Venus, cez samozřejmě Elan, Vašo Patejdl, Modus, No Name, Michal David, tak všechno. A já teda mám rád Impuls, protože hraje tu československou hudbu. Vám se písnička zjevně líbila, protože jste tady mával rukou a podobně. Ne, tak Michal David mají lepší jako děti ráje a tak samozřejmě různé. Čas vítězství. Prosím? Čas vítězství například, no, tak to je... Chodíte i na jeho koncerty? Anebo chodíte vůbec? Chodím. Byl jsem tento rok i v Ústí, v Kotli, a tam jsem si i tak, že jsme se tam trošku jako... Rozvášnili, tak jsem si trošku i natáhl tady na ruce nějaký menší sval. Pane premiére, víte, jak vás charakterizují vaši bývalí pedagogové z gymnázia? Že jste byl přidrzlý, vytáhlý floutek s dlouhými vlasy ze zálibou v moderní zahraniční oblečení. Co z toho vám zbylo? No, to má i nějakou historii, protože můj táta byl na mě velice tvrdý, až moc tvrdý, takže jsem byl vychován spartánskou výchovou a potom, když jsem vlastně, moji rodiče pracovali v zahraničí, tak jsem byl sám s mojí babičkou, tak je pravda, že jsem byl utržený z řetěze, že jsem profitoval od té svobody a ono se to projevilo i na tom gymnáziu, no. Vy jste měl dokonce trojku schování, je to pravda na Gimplu? Prý jste chodil za školu a sám jste si psal omluvenky. No, tak ano, asi to tak bylo. No, leze to z vás jak z chlupaté deky. No, tak jasně, každý, jo, tak no, určitě. A kdyby teď vaše děti třeba udělali něco podobného? Já jsem nechtěl stávat do školy ráno, no, tak jsem potom nějak... Prosím vás, nechtěl jste stávat a teď stáváte kdy? Ve 4 už pomalu, ne? No, 4:30. 4:30, no. A vládu svoláváte už na 6:00, kolikrát tady si stěžovali. No, tak kdy to máme stíhat, ale teďka jako ministři řekli, že od ledna budeme mít vládu v pondělí ve 14:00 kvůli novinářům, ty jsou taky naštvaní, že musí chodit tak brzo. Teda nemusí, ale... Kolik vlastně spíte? To se mi docela dost lidí ptá. Tak různě, ale průměru 4 až 5 hodin. No. A to vám stačí dlouhodobě? Nestačí to a těším se, protože právě dnes je pátek, takže zítra si nedám budík. Takže vždycky jedno za týden se snažím dospat. Hodíte si třeba i šlofika v autě nebo v letadle? No, tak určitě, tak už podvečer. Někdy, skutečně, když jsem byl ve Velké Británii na návštěvě, tak jsme jeli 24. Jo, takže vlastně jsem byl 24 hodiny. Nemáte obavu o své zdraví? No, tak trošku jo, ale tak blíží se Vánoce, tak určitě si dám zase plno závazků, že začnu zase cvičit a že budu více spát. Máte vlastního lékaře, to by mě zajímalo, který vás sleduje, jak často vám třeba měří tlak? No, tak já jsem měl problémy s tlakem, mě praskla žilka v oku dvakrát, takže beru léky na tlak, no. No, ale máme takového rodinného lékaře, no, určitě. Stravujete se zdravě? Řekl jste, že vepřové nejíte, co ještě nejíte? No, tak strav, tak každé ráno začínám zdravě, mám ten cíl a potom bohužel to vždycky pokazím večer s švýcarskou čokoládou. No, a jíte doma i výrobky z vlastních podniků? Já nemám žádné podniky. Bývalých podniků, které jste kdysi vlastnil. Jo, minulosti jsem se snažil moji paní k tomu nějak nasměrovat, ale já chodím nakupovat vždycky v neděli večer a kupuji si teda ovčí jogurt, 100% žitný chleba a zelené jabka a no, tak to je asi tak to hlavní. Tak a my pokračujeme v adventním nepolitickém rozhovoru, ve kterém chceme politiky představit jako normální lidi. Dnešním hostem je premiér Andrej Babiš. Pane Babiši, já žasnu, vy jste poznal Slzu, to teda já bych v životě nepoznala. Slzu mám rád, určitě, no. Jasně, to je, má skvělý hlas ten kluk. Jako to je strašné, jo. Pane premiére, vy jste kdysi hrával závodně dokonce volejbal i basketbal? No, hrával jsem, ale takové nižší soutěže. Na gymnáziu jsme hráli basket za Slovan, pravda, to byla nějaká třetí soutěž. A volejbal jsem hrával. Jak je to teď se sportem a s vámi?
Vy jste si postěžoval jednu dobu, že jste přibral? No, tak ano, přibral jsem strašně moc. Já jsem měl v červenci 2013, jsem měl 77 kilo, 10% tuku a měl jsem kondici asi průměrného 40-letého Čecha a teďka je to blbý, no, ale dávám si vždycky ty nějaké cíle na Vánoce do nového roku, tak, ale už to asi 2 roky neplním, no, takže musím se nad tím nějak zamyslet. Blíží se Vánoce, manželka peče? Ano, my pečeme určitě. Nedodávají vám to firmy? Ne, taková tradice, společně pečeme, teda ona nemá ráda, když jsme v kuchyni, ale ona peče dvoubarevný keks a vanilkové rohličky a takový ty klasické vánoční. Jíte kapra nebo typickou slovenskou kapusnicu s klobáskou? Já teda kapra nemám rád, já jím teda mořské ryby, ale kapusnicu máme určitě. Jaké dárky si dávají bohatí lidé? To by mě fakt zajímalo. Nějaké velké, nebo nosné, nebo něco maličkého? Já každý rok zdůrazňuji mojí paní, že nesmíme mít moc dárku, že každý by měl dostat jenom jeden dárek. A já samozřejmě, celá rodina ví, co já mám ráda, to jsou fotky, to jsou dopisy, takové jako vzpomínky. No, já jsem v tom věku, že už jako vzpomínám. No počkejte sami, nechcete říct, že by vám radost největší udělalo fotoalbum z mládí. No ne, moje. Děti, já to jako z dětí a rodiny tak, a tak, no, určitě. A to takovéto dárky si dáváte? Já dostávám jako od dcery, od syna, dostávám tyto dárky a jsou to skvělé věci, protože tak je to nejvíc. Co? Vlastně ta motivace člověka se mění celý život a teďka samozřejmě ta rodina tím, že má málo času, tak je to nejdůležitější. Takže to mám největší radost. Jinak od paní dostávám vždycky nějaké oblečení. No. Oblečení, to by mě také zajímalo. Vy máte nějakého poradce, jak vám slaďuje, já nevím, třeba oblek s kravatou. Ne, nemám, Ježíši Kriste. A manželka má vizážistu, když jedete třeba do zahraničí, tak kdo jí? Do zahraničí ne, to ona umí sama, ale když tady je nějaká akce větší, tak občas má toho vizážistu. No. Máte hospodyň doma, takovou, která vám pomáhá s domácností? Ano, máme jednu paní z Ukrajiny, která u nás uklízí. No. Vy jste vzpomínal, že dcera vaše chodí ve Španělsku do školy? Teďka, no, od září, no, šla na univerzitu. A syna ještě máte, ne? Tak, ano, tak syn, ten chodí tady? Ten je s námi, ano, určitě, tady chodí v Praze do školy. A jak ho berou žáci, spolužáci? Jak ho berou? No, jak ho berou, jako, no tak syn premiéra, no tak já nevím, jak já se na něho dívají, to tam to neberou takhle, jo? Nevnímají, no tak synovi je jenom 14, ale už je téměř vysoký jak já, takže už má asi 186 cm, takže vyrostl, sportuje a jsme rádi, že sportuje. No. Smím ještě jednu takovou otázku, obdarováváte i svou bývalou rodinu? Určitě, děti, ano, samozřejmě, protože ta dcera žije v Praze, ale syn, jak je známo, už je teďka ve Švýcarsku, takže dokud žil tady, tak ano. Máte nějakou veselou třeba historku ze setkání s lidmi? Protože vy jste hodně mezi lidmi, jo? Ne, tak ono to mělo nějaký vývoj od mého vstupu do politiky na začátku, no ale je pravda, že teďka už je to jiné, no jsou lidi, kteří mě samozřejmě jako nesnášejí, ale jsou zase lidi, kteří když mě vidí, občas jim mají slzy v očích, vlastně dotýkají se mě a sám jsem překvapený, že proč, ale je to tak, no tak je to v každé části naší země jinak. Opět si zahrajeme a pak se ještě jednou setkáme s premiérem občanem Andrejem Babišem. Položím vám jedinou z části politickou otázku, která je společná pro všechny předsedy. Kdo je v politice váš největší politický, řekněme, rival, no prostě na koho jste alergický? Alergický? No koho nemusíte? Politice?
Nevím, já jsem pozitivní, já myslím, že bychom měli spolupracovat, no, tak je škoda, že ta opozice v té sněmovně, kdybych tam dneska řekl, že tak vážení, zítra tady bude Švýcarsko, tak oni řekl, ne, my jsme proti, no, takže je škoda, že vlastně neřešíme ty návrhy, ale my jako vláda, když staneme nějaký návrh opozice, tak skutečně to posuzujeme z hlediska obsahu, prospěchu pro naše občany. Takže neřeknete takže konkrétní jméno, tady už padala jména, i vy jste uspadli. No, tak o tom nepochybuji. Tak já jsem vždycky říkal, že škoda, že Václav Havel nedovedl ze Spojených států ten většinový systém, ale my ho de facto máme, protože hnutí a všichni proti nám nebo proti mně a je to tak. No, nejčastěji to teda padalo jméno Kamura SPD. Tak vy takového to neoblíbence nemáte, jo? Nebo ne, já vůbec ne. se nechci. Takže, jako blíží se Vánoce, tak zkusme být pozitivní. Jo. Politici v rámci tohoto projektu kladou si navzájem otázky, jo? Tak Petr Gazdík vám nechal tohle. Já bych se chtěl zeptat, jestli pan premiér umí zaspívat Narodil se Kristus Pán. A jestli by to případně mohl předvést. A půjdu klidně příkladem. Narodil se Kristus Pán. A tak dále. No, tak to jako, já, víte, jako já jsem vždycky falešně zpíval. A já, když jsem chodil na základku, tak jsme měli takové učitele a ten mi takhle říkal, zpívej. A mě takhle hladil tvář a potom mi dal facku. No. Takže žádná inkluze, takže zpívat fakt, to se omlouvám, ale to neumím, to by nebylo moc dobré. Politici si také nechávají dárky. V pondělí tady bude předseda TOP 09 Jiří Pospíšil. Přinesl jste mu dárek? Ano, a krásný dárek. Víte, já jsem se potkal s Bill Gatesem v říjnu v Bruselu a Bill Gates mi napsal dopis a poslal mi knížku, o které on říká, je to jedna z nejdůležitějších knih, které jsem kdy četl, Nepostradatelný návod, jak jasně přemýšlet o světě. A představte si, že Bill Gates daroval tuto knížku všem americkým vysokoškolským absolventům roku 2018. A jmenuje se to v češtině Faktomluva. 10 důvodů, proč se mýlíme v pohledu na svět a proč jsou věci lepší, než vypadají. A já jsem ještě úplně nečet, jen trošku, a já jsem tady panu Pospíšovi napsal, s úctou vám věnuju knížku, která vás může inspirovat. Věci jsou lepší, než vypadají, třeba i Babiš, kdo ví, 3. A možná i Pospíšil, 3. Takže já myslím, že to je skvělý dárek a je to obrovský hit. Já jsem to ani nevěděl a já jsem samozřejmě nadšený, že Bill Gates mi napsal a mi poslal tu knížku a myslím si, že skutečně i v té knížce se říká, že i ty vědci a vzdělaný lidi, že mají nějakou představu o světě, která není ani pravdivá, že ten skutečný svět na základě faktů, protože určitě lidi vědí, že když já vystupuji, tak ukazuji ty grafy a čísla, to mám rád a umím argumentovat a proto je mi to jako strašně blízké a doporučuji to všem, je to skvělá knížka. Na co byste se pana Pospíšila zeptal? Pana Pospíšila? No, takovou otázku, jak vám pan Gazdík dal třeba jít zaspívat, no, tak co byste se zeptal? Já bych se ani nezeptal, já bych ho chtěl poprosit, aby vlastně tu antibabišovskou politiku, kterou dělá tady v Čechách, co je normální, aby to nedělal v tom Evropském parlamentu, aby skutečně tam nepoškozoval naši pověst. Stačí, když vlastně útočí na mě tady a zbytečně si tam kazíme na základě věcí, které jsou nepravdivé a měli bychom bojovat tady doma a ne vlastně přenášet ten politický boj do Evropského parlamentu. Podle mě naší zemi se daří skvěle, jsme jedni z nejlepších v Evropě, v nezaměstnanosti, v růstu a hlavně jsme 6. nejbezpečnější země na světě a to je obrovská hodnota a proto si myslím, že bychom se měli všichni těšit, že žijeme v České republice, že se nám daří a že máme skvělou budoucnost. Takže, co byste teda popřál do nového roku sobě, své rodině a nám ostatním? Tak samozřejmě hlavně zdraví, to je základ, to je nejdůležitější zdraví, no a dobrou náladu, ty Vánoce bychom měli, když jsou Vánoce, být pozitivní a mít se rádi a být hrdí na naší zemi a to je to jako nejdůležitější, protože máme být na co hrdí a máme se dobře a čeká nás, já jsem o tom přesvědčený,
přesvědčen, skvělá budoucnost. Když vidíme, co se děje v Evropě, tak o tom nikdo určitě nemá žádné pochyby. Pane premiére, já vám děkuji za tento lidský rozhovor. Přeji příjemný zbytek roku a nashledanou. Děkuji vám také, krásné Vánoce a šťastlivý nový rok.